vyjde polovina, no, no. A Ondro, hádáme, vy budete u obrán. Čas. Jdeme, pojďte. Jdeme, pojďte. Za daleko. Pacha. Poleně. Tak, jste. A hned tyhle. Pojď, druhá strana, Štěpán. Ondro, proti. Pojďte ležit, pojď to. Káro, tu si. Michale, zase daleko. Před bránu, Adame, před brankaře. Jenom se postav 2 metry před něj. Halo. Jste dopředu. Michale, taky dorážet, Michale. Nazej tam, Michale. Trefíme bránu, halo. Pojď. Další, dobře. Jdeme, Rok? Rok? Čekaj, vole, na to. Já tam proto půjdu, ne? Bacha, jsi poslední, Michale. Těpo! Teď! Pojď! Vášo, pojď! Oni je neboj! Dobře, pojď! Už jsi poslední. Jo, to chceš první, pak je to pozdě. Dobře, dobře, Štěpo, do něj! Ještě hraj! Škoda, škoda, dobře, Adame. Adame, hráče svýho! Michale, záda! Kope, běž daleko! Běž daleko! Vidíš to? Nevím, 3 metry. Běž! Dobře! Bacha, bacha! Pojď ještě, pojď, Aleši! Michale, když na ní budeš čekat 3 metry za ní, tak to není tak. Jasný, musíš tu dobře vyrání. Řekni si každé jedno! Jasný, Aleši. Prosím tě, jdi nahoru, se půjde Ondra. Jasný? Vydejte se, nahoru. Pojďte hrát, pojď ještě. Pojď, neotáčej se. Pojď, dejte si do spolu. Ondro, pojď. Tomu to dáš do souboje, Adame. Jdete 2-1. Michale, hráče, nemáš hráče. Tady máte za váma. Aleši, vidíš to? Vidíte si. Ty si jdi, dávaj přednost. Těpo, zajít ty tam do toho. Pojď Ondra má házejícího. Adame, musí být z druhé strany. Z druhé strany musí být jeho. Bráně na čili bránit, ne? Pojď Michale, jsi daleko zas. Zase. Pojď. To je naposled, čili tam. Jde, bráme gola Pardubice, pojď to hrát. Pojďte, pojď Aleši, naběhneme si Ondro, pojď si to na zem. Jdem. Pojď. Pojď. Ondra. Ale po zádnou musí být. Bacha. Bacha, bacha Michale. Kolejně. Tak. Zůstanem tam, zůstanem tam, pojďte. Máš tam hráče, Adame. Jo, pojď. Zařízení! Tak to je! Čupíte tam nějakou balu, nadáváte si přednost prostě, tak si zařijete, ne?
Nás budete čumět dolů teď. Podívám mi, pojď čepáme. Proč jde tak si kneše? Vůbec ani jeden. Dělej, ale střídáš. Hej, jděte někdo do obrany. Je tam Gumpy, ne? S Alešem. Dáváš, že jsem před nás. Do toho ráno, tu tam prsku dáváte před nos, aby tam hráli. Ne, kluci! Teď! Filip! Pojď! Bacha, bacha, Gumpy, záda! Pojď! Gumpy je 3 metry za tebou. Tak si tam dej tělo aspoň. Teď jsi nastoupil, takže se neříkej, že nemůžeš. Ondro, ty jdi. Hrajou, roh hrajou. Ale bude tam nabíhat, bacha. Máš hráče, Gumpy, pojď. My musíme stát naší bráně, když bráníme. Pojďte, jde, Ondro, pojď. Pojďte, bacha. Hlava. Pojď, pojď si, házej tam Filip, pojď. Každej. Pojď, pojď, do něj. Dobře. Dobře. Roztáhněte tu hru a někam nahrát. Ale to do sebe. Míšo, jsi záloha, jo, bacha na to. Dej si to na zem a dík. A naběhnem, kluci. Pojď, naběhnem. Pojď mýho hráče. Tak, to je balon, dobře. Pojď, Míšo, neboj se. Brána. Škoda, škoda, Fíďo. Vždycky ho chtěl dobře. Pojďte každý jednou hned, Fíďo, jdi tam. Pojď Gumpy k němu, Gumpy. Předněj! A pojď! No, je. To je ono, jenom předskočit, ale Aleši, to je ono. Pojď, očepáme, dělej. Makáme takhle, jdem. Pojď, pojď, pojď. Běháme, běháme, pojď, Míšo. Jdem, každej, každej, pojď, neboj se! Škoda, škoda, Fíďo, pěkně to myslel, ale nevadí, nevadí. Zůstanem tam, zůstanem, Štěpáne. Máš házející, jo. Buďte Pardubice, jdem ještě. Pojď každý jednou, každý. Štěpo. Pojď, hrajem. Pojď, pojď, teď mu to dej. Dobře, kluci. Fíďo, krásně teď. Dobře. Jde hrát, Pardubice! Dobře, kluci, dobře jste to mysleli teď. Máme gola! Pojď, Gumpy, Gumpy, pojď! Pojď, Davide, a hráče, na něj, jo? Zelí, tyhle své nejsi prostředky, prostě, nejsi prostředky. Pojď ještě, pojď, Fíďo! Pojďte, bacha, a pojď! Jej, tohle to je lakší! Krásný balón! Jdeme, tlačíme, pojďte hrát! Jo, pojď se. A děláme, pojď to. Pojď, pojď, jdeme, jdeme. To je to, Fíďo, bacha, záloha, jo? Takže napijte se. Štěpáne, ale zaber ještě a pojď! Teď jsi sám a pojď! Dej si tam tělo! Pojďte to. Pojď, ale. A nebo Filip teď, jeden, Filip. Filip. Fíďo, pojď, kus to, ne, ze zákonu. Halo, pojď, dobíháme, dobíháme. Dobíhám, hráčem, jo, dobíhám, za každou cenu, dokud to odbíhám. Adame, před brankaře, před brankaře. Jdeme to, dobíhá. Asi brankář, ale. Čumíme na to zase. Pojďme, Pardubice. Pojď, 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 Fíďo, musí. Zakončí. Vyteni. Fíďo, to, Adame. Stačí to tam jenom do trasy, do prázdní brány. Pojďte, pojďte, máš jeden. Tady Aleši, dva jsou tam. Pětko, Ivole, vanácká, pětka. A dáme, to nemůže projít ze sebe. Pojď, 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 bacha. Ještě, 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 ještě. Jděte od balonu. Ale ale šubek. Dobře, dobře, Alo. Pojď, pojď. Trvá ti to.
Halo, bacha na to, lutajte za ním. Pojďte, ještě! Zase tady vole, bacha, lutaj, lutaj, pojďte. Bacha, bacha, hrajem, hrajem, hrajem. Pojďte, pojď. Pojďme, Pardubice! Pojď ještě, Fíďo. A zase jdete od balónu. Dobře, Fíďo. Pojď, pojď, ale, pojď. Míšo, pojď. Pojďte, bacha, bacha, pomoc. Pojď pomalu, ale pomalu, vracejte pomalu. Se! Štěpáne, na to tam seš. Pojď, pojď, tělo si jde, druhá strana. Dobře, dobře. Pojď, Michale, dělej, Michale. Chce, dělej, ale. Pojď. Pojď. Můžeš, Aleši, můžeš. Dobře, a pojď sám. Dobře. Pusí. Dobře. Neradí, neradí, dobře, ale. Dobře. Jo. Ale to je ono, krásně si to dali, zabrali jste to je ono. Kolik ho hráte všechno? Štěpáne, před brankaře! Jsem s hráčem. Vášo. Pojď! Nevadí, bacha, bacha, Michale, musíš! Musíš s ním! Pojď tam, tělo si dej, tělo si dej! Tělo! Jde hnědi! Máš ale ten hodně! Dáme, pojďte ještě na góla! Pojďte rád! Ty vole, půlka z nich jsou 20, ty vole, dělají se tam s tebe prdele. Kluci o hlavu menší, no to si píš, že jsou. Na ně podívej. Jsi se ti tam, ty vole, takhle velký, ty vole, no, desítka, jednická. Když přijdeš o balon, tak musíš do něj jít a ne se na to vysnout. Štěpo, pojď, Štěpo, pojď. Jo. Ale ví, ale prostě víc bojují, ty vole. No, jdi na peka, jdi na peka. No, ale někdy v té soucí. Aleši, do útoku. Aleši, do útoku. Pojď. Jsou hlavu menší, co? Cel, první. No, no. Tak to nemusí, nemůžu přece udělat, ne, ty vole. Já nevím, proč to nevystřelíte. Alo, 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 zálohu, jo, alo, alo, zálohu, zálohu, Michal, Michal. Jako back musí stát před za hráčem, a ne před ním, ne? Davide, Boba. Dobře, Vašo. Ajde, Vášo. Pojďte hrát, ale trávu. Dobře. Já prodej, pojď. Ještě. Pojď tam, pojď tam. Ještě. Ještě. Davide, je problém to odkopnout. Jsme zakončili, lepší ale, dobrány. Odkopni to normálně, když to nahráváte ještě. Pojď si sám. Pojď tam, pojď. Ještě, pojď tam, pojď tam. Adame, jdi do něj. Rozčiluj, to nemáš levou. Nepovolit, tak tak proč jim řeknu, tak dej góla do prázdný brány, já ti to nahraju. Prostavte tři, ale.
Pojď si ho, pojď si ho. Hráče, Redgar, ty hráče si ho. Prostě hraj. Nevadí, nevadí, ale pojď na svý, pojď na svý. Halo, halo, zálohu, zálohu, před Štěpána. Tady za chvíle. Jakoliv se na tu míš kopat levou, ne, tak to zakupnu do autu. Protože když nevím už kam, prostě asi tam sám. Tak to dám do rohu. Tak to radši nahraju na góle. To je zase myšlení teda. Pojďme! Takže ty šitě mají. Dobře, dobře, Štěpo, dobře. Peťo, pojď. Pojď, Ondro, dozadu pojď a pak až bude házet, naběhneme, Aleši, jo? Ještě si jdi k rozhodčímu. K rozhodčímu, Štěpáne. A teď nabíhá Aleš, pojďte, Ondro, teď nabíhejte. A pojď. Máš, poši, máš, miluju, máš, miluju. Jo. To je ono, to je ono. Můžeme ještě všichni jíre. Nevadí, dáme goly. Pojďte Aleši, to je ono, pojď Filipe nahoru, pojď. A pojď každé jedno hned, jo? Jdem. Pojďme! Pojď hráč, jo? Pojď hráč. Pojď! A jdi, Filip! Vím, že tyhle to jsou nahrávky, ale tohle je takže... Ještě. Pojď. Pro sebe. Jo! A pojď! A zkuš to! Proč nevíc celý hned? První! To je prostě čtyřikrát si to musíte čuknout všichni. Pojď, pojď, Fido. Paška, paška, Gampi. Gampi, paška, k němu. Žálo. Pojď ještě. Teď otlač. Se pláša, když bojím vám. První, jo, první, pojďte. Paška. Pojď. Ale ještě kusá. Jste dobrány! Dobře, ale nemadí. Dobře, dobře se to Vito, dobře. Před bránu, ze zadu Filipe, jo, Filipe, ze zadu. Pojď, Gampi tam naběhne. Tu staň vzadu, Aleši, tu staň vzadu. Před bránu, jo, po zemi. Bacha, Aleši, bacha. Dobře, dobře. Gampi, pojď. Zakončí! Gampi, musíš, plaťo sem, plaťo ven. Ven. Evo! Pojď, Gampi, pojď, Gampi. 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 Pojď, Gampi, pojď,